Jmenuji se Jiří, je mi 24 let a ve svých 14 letech jsem se dozvěděl, že pocházím ze znásilnění. Byla to velká rána, ale život jde dál. S matkou jsme toto téma probírali nikdy ne moc do hloubky, oba dva nás to velice zasáhlo, ale musím jí poděkovat za to, že mi dala šanci prožít život, jaký jsem do teďka měl. Mohl jsem pomoct několika lidem, mohl jsem zlepšit život svýmu okolí. Věnuju se umění a to je moje celoživotní náplň, za kterou vlastně vděčím svojí matce a tomu, že nešla na potrat.